Vážení diváci, dobrý večer. Já vás vítám u dalšího vydání online Severského literárního salonu. A dnes si po dlouhé době odskočíme ze Skandinávie do baltských zemí. Já jsem velice rád, že pozvání na dnešní večer přijal překladatel z litevštiny a muzikolog Vítězslav Mikeš. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych ještě na začátek chtěl poděkovat našim partnerům, kterými jsou hlavní město Praha, Ministerstvo kultury České republiky a překladatelé Severu. A jako vždy bych vám nejprve rád představil našeho hosta, jak už jsem říkal, tedy muzikolog, překladatel z litevštiny, vystudoval muzikologii na FFUP v Olomouci a také nějakou dobu studoval litevštinu a ruskou filologii na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze. A potom se věnoval tedy hlavně té hudební dráze, má doktorský titul, obhajobu disertace Hudba a text v dílech Broniuse Kutávičuse a Sigitase Gedi, čili zůstal věrný litevské hudbě. V současné době se věnuje publicistice, hudební dramaturgii, hudebnímu managementu a také v poslední době literárnímu překladu. No a za svou činnost v rámci propagaci litevské kultury v zahraničí získal řád za zásluhy Litvě rytířský kříž od tehdejší litevské prezidentky Dalii Grybauskaité. Tak to je Vítězslav Mikeš a kniha, o které si dnes budeme povídat, se jmenuje Ryby a draci, vydalo ji nakladatelství Větrné mlýny, napsala ji litevská autorka Undine Radzevičiūtė. Já bych poprosil pana Mikeše, jestli by nám krátce na úvod představil tady ten titul. Ryby a draci jsou čtvrtým titulem, který Undine Radzevičiūtė napsala. Dostala za něj cenu Evropské unie, to znamená, že ten román se díky tomu dostal do širšího povědomí. Do několika jazyků byl přeložen a díky tomu zkrátka je velice úspěšnou knihou. A je to velice zvláštní, originální kniha, protože není to takový ten běžný způsob psaní, nebo probíhá ve dvou románových liniích, vyprávěcích, které nás každá uvede do jiného časoprostoru. Ten jeden časoprostor, ten se odvíjí v Číně 18. století, kdy reálná postava Giuseppe Castiglione, malíř, jezuitský malíř, přišel na misi do Číny a tam se střetává vlastně s tou realitou té Číny, tehdejší toho čínského dvora. Ten střet evropského a čínského myšlení tam je velice, velice vlastně exponovaný. A ta druhá linie, to je evropská linie, evropská nějakého velkoměsta. Nevíme úplně přesně, co to je za velkoměsto, můžeme se jim domnívat, ale důležité je, že se odvíjí v drtivé většině v bytě a v tom bytě žijí čtyři postavy, vlastně tří generací. Babička, její dcera a dvě vnučky. To už vlastně i napovídá i název toho románu Ryby a draci. To jsou ty dva symboly pro obě ty linie. Draci pro Čínu a ryby pro křesťanskou Evropu. Román vyšel v roce 2013 a vlastně čeští čtenáři se s ním mohli seznámit až vlastně po těch 7-8 letech. Děkuju. My jsme si na začátek říkali, že by bylo dobré přečíst krátké ukázky, abychom si udělali představu o tom, jakým stylem je ten román psán, protože na něm je skutečně zajímavé, že jsou to dvě v podstatě nesouvisející, ale vlastně související linie, ale tento souvislosti čtenář hledá až tak trochu pod povrchem. Ale zajímavý je i ten styl, tak mohl byste nám přečíst, možná, jestli uvedete, aspoň která linie to bude, i když to asi poznáme, ale a přečíst dvě krátké ukázky. Ta první ukázka bude právě z té čínské linie a je to v podstatě proud, myšlenkový proud nebo vůbec pocity toho Giuseppa Castiglioneho, se kterými se potýká právě v Číně. Otec Castiglione přišel do Číny s jezuitskou misí malovat fresky v katolických kostelech. Po případě spolu s dalšími jezuity takové kostely stavět, pokud by tam snad nebyly. A pak je hned vyzdobit malbami. Připlul malovat evangelisty a archanděly. Ale ze všeho nejvíc by Castiglione chtěl malovat bojovníky za víru. Juditu se štíhlými konečky prstů, kochající se vlasy z Holofernovy hlavy, dlouhými. Samo sebou uříznuté by ty vlasy nemaloval. Vlasy, které ovíjejí její ruce a možná i nohy.
odhalené. Odhalené a potřísněné krví. S jakým potěšením by maloval okraj jejího červeného šatu, prosáklý krví a zakrvácené boty. Nebo Davida, jak malým kamenem rozbil hlavu obrovi, Goliášovi. A pak, jak vyskočil na jeho hruď, aby se podíval, jak modrá tělo. A nikdo ho tu nebude pranířovat za to, že Ital chce malovat obrazy se španělským děsem a utrpením. Tohle je přece Čína. Tak to možná stačí z té první linie. A ta druhá je zvláštní tím, že jsem neřekl na začátku, že je psaná vlastně formou jakéhosi scénáře ke konverzačnímu sitcomu. Jsou to určité pasáže, vždycky nějakým způsobem ukončené. A někdy absurdně, někdy až trapně, někdy velice vtipně. A člověku se opravdu jako až podbízí nějaký ten smích, jak ho známe právě z takových těch plitkých konverzačních seriálů. Oknem byly slyšet zvony kostela. Nevěřící člověk jen těžko mohl posoudit. Zvou lidi, aby přišli a vyslechli si, co se jim chce sdělit, nebo jsou tím vyzváněním už vyháněni ven. Komu budete psát? Zeptala se Miki. To je nejmladší vnučka. Zatím přemýšlím, odpověděla babička Amigorena. O čem? Chtěla bych napsat dopis do Paříže. Vy tam nikoho neznáte. Znám. Vy máte známé v Paříži? Zeptala se Miki. No, jen od vidění. A co je to za lidi? Já mluvím o jednom člověku. O ženě? Samozřejmě, řekla babička Amigorena, že ne. Tak o muži? No ano. Vy znáte od vidění muže v Paříži? Jo. Kolik mu je? Přes 60. Někdy vám něco nabízel? Nepamatuju si. Je v balíku? Myslím, řekla babička Amigorena, že hodně. A kdo to je? Depardie. Akorát křestní jméno si nepamatuju. Tak to jenom tak na ukázku z té druhé evropské linie. Tak ještě než se podíváme podrobněji na tu knížku, tak bych se zeptal vás, vy jste povolání hudební dramaturg, publicista a Ryby a draci jsou vlastně vaším úplně prvním literárním překladem. Co vás přimělo pustit se tady do těch vod literárního překladu a jak se tahle ta konkrétní knížka vůbec dostala k českému čtenáři, protože z litevštiny se skoro u nás nepřekládá? No těch cestiček k tomu jednomu prvnímu překladu bylo vlastně několik a pak na konci toho stálo rozhodnutí, že ano, jdu do toho. A tou první bylo vlastně určitá úcta k tomu překladatelskému kánonu, který není zas až tak strašně bohatý, ale přece jenom je, myslím z té litevské literatury. A člověk, když začal studovat litevštinu, tak samozřejmě během těch studií na začátku nemohl ještě číst nějaké ty závažnější nebo náročnější knihy, takže se opíral hlavně o to možnost seznámit se s litevskou literaturou prostřednictvím těch překladů. A když je tak člověk četl, tak si říkal, kéž bych se mohl třeba jednou stát součástí tohoto kánonu. Tak to byla jedna taková věc, nebo ta jedna z těch cestiček. Druhá, to už byla konkrétnější, to se odehrávalo zde v brněnské Ponavě, příjemná hospůdka na kraji Lužáneckého parku, kam mě pozval kamarád Petr Kalina, což je překladatel z ukrajinštiny a mimo jiné také muzikolog. A on tam tenkrát představoval svůj překlad Sofie Andruchovič s názvem Felix Austria, tehdy románu, který on přeložil. A mně se strašně moc líbila ta atmosféra, takže jsem se rozhodl, že pod vlivem té příjemné atmosféry, že bych rád jednou v té Ponavě takhle taky jednou seděl, tak to byla, tak byl takový druhý impuls. A třetí impuls, řekl bych, že rozhodující bylo, když jsem byl ve Vilniusu po dlouhé době a stál jsem jako ze studentských let, když jsem tam jezdíval na stáže v knihkupectví a díval jsem se a prohlížel si a začítal se do knížek, které tam v regálech byly, tak mi tahle ta knížka padla do rukou a
A začetl jsem se hned do ní už v tom knihkupectví a pak už jsem ji nepustil z ruky. Strašně mě bavila, líbila se mi, takže tam vůbec nehrálo roli, jestli dostala cenu, nedostala, jsem vůbec v té době netušil. A přivezl jsem si ji domů a začal jsem si ji zkusmo překládat a pak po nějaké době jsem ji nabídl Větrným mlýnům a oni souhlasili, za což jim jsem vlastně strašně moc vděčný, protože zkrátka není to úplně ten tržní artikl, kterým by měli zaručeno, že se jim to hned vrátí, ale šli do toho a tak se ten překlad po nějaké době objevil. Takže vlastně taková náhoda, ale to se týká asi mnoha knih, zvlášť z malých literatur, kde třeba nemají tak agilní agenty, ale prostě někdo v knihkupectví, nebo často je to třeba knihkupectví na letišti, sáhne po nějaké knize a pak po 10 letech vyjde tady u nás v českém překladu a je z toho třeba literární událost, což si myslím, že ryby a draci rozhodně jsou. Ještě se vás zeptám, už jste seděl jako překladatel po spůdce Ponava a užíval si atmosféru, jo, takže se vám splnil tady ten sen. Splnil se mi sen a byl u toho právě Petr Kalida, který to moderoval, tu besedu nebo to čtení. Já myslím, že je skvělé, že jste se do těch literárních vod pustil a že vlastně ta kniha získala i hodně čtenářů a zalíbila se i kritikům a byla nominovaná na cenu Magnesia Litera za nejlepší překladovou knihu, což jsou 3 knihy za rok, které Porota vybírá, o kterých si myslí, že jsou nejlepší překladové knihy, což si myslím, že je ohromný úspěch pro jakoukoliv knihu a pro první překlad je to opravdu uchvatné, takže moc gratuluju. A chtěl bych se vás zeptat, co si myslíte vy osobně, že Porotu na té knize zaujalo. Ve statutu Magnesia Litery se píše, že se uděluje ta nejlepší překladová kniha za význam a objevnost překladu v českém prostředí. Tak co si myslíte, že Porota právě na Rybách a dracích ocenila? Já jsem ten statut samozřejmě nestudoval, ale už jenom vlastně to vymezení, to za překladovou knihu, tak si myslím, že tam hraje svoji roli mnoho dalších faktorů, nejenom samotný překlad, ale už jenom to, že samotná litevština tam hraje roli, jako určitá exotická literatura tady málo překládaná, i když já jsem hrozně rád, že tady jsou i další překladatelé, třeba Věra Kocianová, myslím si, že ta by si to zasloužila mnohem víc, protože její třeba překlad Tůly od Jurgise Kunčina je naprosto vynikající a i potom je další knížka, její překlad, jmenuje se Marité, tak naprosto skvělý a zase z té litevské literatury. Tady možná sehrálo roli to, že jednak ta kniha byla, původně ten originál byl oceněný. Druhá věc je, že to univerzální téma velice originálně zpracované, to znamená ten věčný nějaké to, ne, sou, no asi soupeření, nebo ten věčný boj a zároveň snaha o porozumění dvou vzájemně se plně vzdálených kultur, Čína, Evropa, tak dále, tak si myslím, že a velice originálně pojatý tento boj, tak to si myslím, že tam mohlo sehrát svoji roli. Ale zase neumenšujeme ani tu vaši práci na překladu, protože kniha, která je nominovaná na Magnesii Literu za překladovou knihu, tak musí být i výborně přeložená a to opravdu jako velmi dobře, takže myslím, že v tom jste odvedl vynikající práci a je to samozřejmě na tom textu vidět, takže když se pak čtenáři začtou, tak uvidí, že nejenom ta kniha je úžasná, ale i ta čeština překladová je prostě vynikající. No to jo, ale já bych tam taky rád ještě vyzvihnul to, že vlastně vůbec celý tým Větrných mlýnů tomu hodně přispěl. Myslím si, že i to grafické zpracování té knihy je úžasné. Kateřina Vevjorová, která vlastně vypravila tu knížku po grafické stránce, je skvělé. Větrné mlýny jsou pověstné skvělou grafikou a vůbec tu výpravou knih. A jsem vděčný vlastně redaktorům, to prošlo asi 3 rukama, redaktorů a i když tam neměli úplně nějaké obrovské zásadní zásahy, ale přece jim to pomohli, protože ten jazyk je opravdu specifický, hodně ta syntax je hodně rozlámaná, tak velice tomu pomohli. Pojďme se tady podívat na tu vaši překladatelskou práci, protože už jsme si řekli, že ta kniha je specifická tím, že má nějaké 2 roviny. Ty 2 roviny jsou nejenom úplně v jiném časoprostoru, ale úplně jiné i stylově, jazykově, zatímco ty pasáže z Číny jsou takové hloubavé, filozofické, je to nějaký takový vnitřní monolog, tak ty sitcomové pasáže ze současného velkoměsta opravdu jako kdyby se to odehrávalo někde v televizi, takové jako skeče krátké, vypoentované. Jak jste k tomu přistupoval jako překladatel? Překládal jste prostě od první věty až do poslední?
poslední, nebo jste mezi tím nějak přeskakoval a jak jste si nastavoval tu vlastně rovinu a přecházel, protože oni ty pasáže jsou někdy dost krátké, to je třeba jenom půl stránky a najednou se ostneme zase o pár století zpátky v Číně a pak přeskočíme do toho bytu a je to takové jako hrozně skákavé a myslím, že překladatel to má neuvěřitelně těžké tady u té knihy. A ty má, ono záleželo na podle nálady jednak, jak se mi chtělo, někdy přiznávám, že jsem přeskočil, protože člověk má nějakou tu nit, kterou nechce přetrhnout a pokračuje v té třeba čínské rovině, i když i s ohledem na to, že zrovna má nějaké načtené nebo zjištěné ty reálie, které k tomu překladu zrovna potřeboval. To samé se pak týkalo i toho současného, nebo té současné linie. Ale zároveň vlastně pro překladatele, ano, mohlo to být to skákání nepříjemné, ale zároveň vlastně zpestření určité. Takže já jsem si někdy, když ta pasáž byla třeba delší, tak už jsem se vlastně těšil, co se děje třeba zrovna, když jsem překládal tu čínskou linii, co se zrovna už děje, nebo jak to pokračuje v bytě u těch čtyř dám. Takže bylo to různé. A je pravda, že vás to asi jako překladatele udržuje neustále v pozornosti, protože nemůžete prostě usnout do toho textu, který je občas třeba monotónní, ale když prostě najednou přeskočíte a odehrává se nějaký svižný dialog, tak neustále musíte být ve střehu. Už jste zmiňoval ty reálie a je pravda, že zvlášť ta čínská linie, ta se jimi prostě hemží, tam jsou umělci, odkazy na čínskou historii, evropskou historii, umění. Co všechno bylo potřeba dohledávat a konzultovat? No, bylo toho hodně. Já jsem měl na tou čínskou linii výhodu v tom, že můj kamarád a kolega Pavel Šendelář, který čínsky umí a čínštinou se zaobírá, vůbec Čínou jako takovou, tak mi vydatně pomáhal třeba i s přepisem jmén a tak dále. Tam to trošku stěžovalo, protože autorka někdy činila i historiografické chyby, někdy záměrně. Ona potom, když jsem to s ní konzultoval, když jsem si zjistil, že třeba to bylo jinak trošku, tak mi odepsala, no tak to je chyba té postavy a zároveň autorky. Takže je to beletrie, samozřejmě na to má právo, a proč ne. Takže tam se člověk musel rozhodnout, jestli přistoupí na to, co říká autorka, nebo se přikloní k tomu, co jsem si zjistil toho kamaráda. To je jedna věc. Druhá věc je, že tam je opravdu hodně výtvarná, hodně architektury, hodně duchovná a tam těch zdrojů muselo být samozřejmě mnohem víc. Jednak mi pomáhali třeba, že jsem si dohledával ty konkrétní obrazy, které v té Číně vznikaly, které tam v podstatě byly nádherně popsány. Takže někdy i při těch popisech, při těch překládání těch popisů mi pomáhal samotný pohled na ty umělecké artefakty. Ať už ty obrazy, anebo potom v závěru románu se to vlastně všechno převrací v této linii a opisuje se, jak naopak Evropani staví ty čínské napodobeniny, tak tam jsem si naopak dohledával fotografie třeba těch různých čínských altánů, které rostly na těch dvorech a evropských, takže to bylo pro mě velice zajímavá zkušenost. A co se týče toho duchovna, tak tam je to hodně opřeno o duchovní cvičení Ignáce z Loyoly, což byl vlastně zakladatel jezuitského řádu a to mi pomohl vlastně překlad do češtiny. Tam někdy byly až doslovné vlastně citace, které byly zakomponované do toho proudu myšlenkového Giuseppa Castiglioneho. A člověk někdy vlastně i v té češtině nevěděl, jak by to přiložil, nebo krátka ten duchovní proud myšlenkový byl velice, velice komplikovaný. A pak kolikrát jsem vlastně zajásal, když jsem najednou zjistil, že v podstatě to můžu převzít z toho, maličko učesat, z toho českého překladu duchovních cvičení Ignáce z Loyoly. To muselo být těžké poznat, které ty pasáže jsou vlastně citace, to je takový jako obvyklý překladatelský problém, jestli je to vůbec citace, jestli je to volná citace, přesná citace a pak člověk asi musí prostě dobře znát ten původní text, ze kterého se cituje, aby to dohledal, protože tak to byla určitě velká práce. Máme tady první dotaz, pan Vajdas Šeferis se ptá, děkuje teda za knihu, že je skvělá, a ptá se, jak probíhala redakční spolupráce, to je otázka související, tak proto se ptám hned. Měl jste k ruce někoho z Litvy? Měl jsem Vajdu Němečkovou, což je vlastně zaměstnankyně litevské ambasády a my se známe už dlouho, už vlastně od těch dob, kdy jsem jezdil na stáže, tak to jsme se poznali a když potom přišla do Prahy na ambasádu, tak od té doby jsme pořád byli v kontaktu a Vajda mi hodně pomohla. To bylo
kolikrát, protože oba jsme zaměstnaní, ona má náročnou práci na ambasádě, já mám docela dost, jsem docela dost vytížený ve své práci, takže kolikrát po nocích, a to ještě bylo v době, když měla malé děti, takže když dala spát, tak potom jsme se sešli a hodiny se mnou trávila a všechno jsem si s ní ověřoval. Za to jsem jí moc vděčný. A Vojda se moc zdraví. Vojda se pan docent tady z Masarykovy univerzity. Ještě k tomu doplním samozřejmě, že jsem konzultoval i ty určité věci se spisovatelkou. A i když zpočátku byly její reakce trošku odměřené, tam došlo k takovým nějakým neúplně příjemným záležitostem, které šly teda mimo mě, tak potom vlastně se ukázalo, že strašně ráda zodpoví všechno, veškeré dotazy a byla velice, velice příjemná a bylo to fajn. A zvlášť právě u těch chyb, kde i sama přiznávala, tak to bylo někdy až usměvný. My jsme zmiňovali, že je to váš vlastně první úplně literární překlad, minimálně takhle rozsáhlý. Překvapilo vás něco na práci literárního překladatele, něco, co jste třeba netušil tady o té profesi a zjistil jste to, až když jste tu knihu začal překládat? Mně bylo jasné, že překladatelská činnost vůbec není jednoduchá, to je logický. Vlastně byl ten první překlad, jsem se snažil najít si takovou knížku, která by mi mohla sedět a která by třeba nebyla tak na první pohled úplně náročná. A ono vlastně, když se člověk na tu knížku, na ten originál vlastně podívá, tak zjistí, že to jsou svým způsobem převážně jednoduché věty, které mají teda tu rozlámanou syntax, ale jsou to svým způsobem jednoduché věty. Tak jsem si říkal, to by bylo vlastně možná jednoduché na překlad. A i když to člověk potom četl, tak měl dojem, že pořád je to ještě jednoduché, ale při tom vlastním překládání najednou člověk zjistí, kolik je potřeba tam vůbec v té symbolice vážit každé slovo, aby to, když už spisovatelka rozláme tu větu a najednou takové jako trošku další věty zůstanou tři, z nichž jedna je krátká, pak je jedno slovo, pak následuje další jednoduchá věta. Tak vlastně jakým způsobem tohle všechno přeložit, dostat to při všech těch specificích litevštiny jako takové a přitom jejím stylu vůbec psaní. Takže jsem si zjistil, že jsem si velice naběhl, že to vůbec nebylo jednoduché na ten první překlad, ale už se mi potom nechtělo se mi to vzdávat a jsem rád, že jsem to nakonec nějakým způsobem dobojoval. Ale to je prostě, myslím si, že obtíž každého jakéhokoliv překladu. Určitě, určitě. A to říká hodně překladatelů, že vlastně ty zdánlivě jednoduché věty jsou to nejtěžší, co vlastně se překládat dá, jako třeba literatura pro děti, kde jsou jakoby jednoduché krátké věty, ale vlastně vám to zabere tolik času, že mezi tím byste přeložil jako jiný dlouhý román. A tohle vlastně vycizelovaný román. Opravdu ty věty rozsekané do tří vět a zajímavě hudebně se s nimi vlastně pracuje, nebo rytmicky se s nimi pracuje, což je vlastně vám možná blízké, a to je ještě jeden z mých dotazů, jestli vám nějak při překladu pomáhalo to, že vlastně máte vynikající hudební vzdělání, věnujete se hudbě, pomáhalo vám to třeba v tom vystavování rytmu věty a rytmu těch sekvencí textových? Ten rytmus, to je trefano, protože myslím si, že ta kniha má svůj rytmus, tím, že vlastně každá věta začíná na novém řádku, tak už jenom to udává nějaký ten rytmus. A no to něčem má i blízko k poezii, si myslím, ta kniha. To není prostě ten běžný román, který už jsem říkal, že to je klasické vyprávění, ale myslím si, že to je tak někde na pomezí právě mezi prózou a poezií a zrovna ta rytmická stránka. To jsem si kolikrát dával záležet a právě i když tam zůstávalo to jedno slovo v tom originále, a nevycházelo to do češtiny nějakým způsobem převoditelně, tak jsem hledal různé varianty, aby to tam zůstalo rytmicky. To znamená, to jedno slovo, cítil jsem, že tam je velice důležité takhle vydělené a někdy jsem třeba musel použít jiné slovo, překlad jiného slova a ho vlastně vypíchnout jako to jedno slovo, které tam autorka měla. Rytmus, ano. Určitě, tady myslím, že u této knihy, u té čínské linie je znát, že prostě ta rytmická funkce slov je stejně možná významná jako semantická, takže ta nějaká záměna kvůli rytmu je určitě potřeba, protože litevština má jinou strukturu. A to bych se vás ještě zeptal, co je vlastně obtížného na překladu z litevštiny. Ty jazyky jsou odlišné, ale mají i spoustu podobností. Je tam něco specifického, co vás třeba trápilo? Já si myslím, že to je
Tím, že má v podstatě systém podobný češtině, tak do jisté míry to není zas až tak úplně strašlivě. Nechci říct to slovo, že to není těžké. Samozřejmě, že je jako z jakéhokoliv jiného jazyka. Ale vzhledem k té příbuznosti systému si myslím, že to je fajn. Druhá věc je ale, že litevština hodně používá přechodníky. A to by znamenalo, kdybych se to otrocky překládalo, že by člověk vlastně přešel do češtiny, do takové té staré češtiny, což nejde. A musí to nějakým způsobem obsat a musí si dávat pozor, aby neupadl do nějaké schematičnosti v tom opise. Takže to si myslím, že je velice, velice důležitá věc a určité specifikum v té litevštině. Druhá věc je, že litevština hodně řadí genitivy před substantivum, to znamená, že to, co mi vlastně řekneme za tím podstatným jménem, já nevím, teď řeknu román 21. století, tak litevština to má 21. století román. Ale těch genitivů tam může být spousta před tím podstatným jménem, takže i tohle je vlastně, udává i ten rytmus. To je přesně ta věc, která hraje roli v tom rytmu a se kterou se člověk nějakým způsobem musel potýkat a vyrovnávat. To mě vlastně přijde hrozně zajímavé, hrozně to baví, že tohle je v litevštině hodně podobné finštině, i když jsou to jazyky úplně odlišné, tak vlastně to vrstvení těch genitivních přívlastků až jako nekonečné řady a ty přechodníky nebo konstrukce, které do češtiny by nejlépe se přeložily jako přechodníkové, což samozřejmě nejde v současné literatuře, tak to je, to asi máme prostě stejné problémy překladatelské, i když každý překládáme úplně z jiného jazyka. Máme tady dotaz od Alžběty Štolové, jestli máte nějaké další překladatelské plány nebo sny. To jo, já mám pořád nějaké sny a už mám něco vybráno, ale nechci to prozrazovat, protože to je ještě otázka nějaké budoucnosti. Tak to se budeme moc těšit. A ještě bych se vás zeptal, jestli byste nás pozval na nějakou zajímavou hudební produkci. Chystá se něco s baltským nebo severským zastoupením? No my pořád něco děláme, jak severského, tak i baltského, tak no, člověk to vnímá tak jako dohromady. Samozřejmě je to určité teritorium, které má k sobě blízko. Nejblíž asi na Moravský podzim, kde budeme chystat takový velký projekt, myslím si, od jedné litevské mladé současné skladatelky, tak to je určitě věc, na kterou bych rád pozval. V průběhu sezóny vždycky uvádíme, máme teď už několik let nebo několik sezon takový projekt, že zveme dánského dirigenta Michala Šedvanta, vynikajícího dirigenta, který nám vždycky přijde do sezóny oddirigovat jednu Sibeliovou symfonii, takže to je takový dlouhodobější projekt. A jinak bych posluchače, čtenáře a nevím koho, zkrátka sledují naši činnost filharmonickou Filharmonie Brno, protože té severské a baltské hudby tady myslím si, že míváme v porovnání třeba s jinými orchestry a institucemi hudebními, myslím našimi, docela dost. Tak moc děkujeme za pozvání, držíme palce, ať to všechno dobře dopadne. A přece jenom tady máme ještě jeden dotaz od Vajdese Šeferise. Jak vnímáte úspěch Ryb a draků na českém knižním trhu? Máte povědomí o tom, jak je kniha vnímána čtenáři bez předchozí zkušenosti s litevskou kulturou či literaturou? Mám z toho radost, mě to mile překvapilo a vlastně i sama autorka, to, jak jsem říkal, že byla zpočátku taková zdrženlivá, tak nevěděla, jestli, jak to tady zarezonuje a potom, když vlastně portál i literatura ji vybral jako jednu z těch nejlepších knih za minulý rok a teď ta nominace na Magnézi literu, tak byla velice překvapená, mě to překvapilo také velice, pro mě to bylo vůbec, jsem nevěděl, jakým způsobem, tím, že člověk neměl předchozí zkušenosti s překladem, tak jak to všechno dopadne, ale jsem za to strašně moc rád. A samozřejmě, že vnímám určité reakce od známých, kteří si tu knížku přečetli a jsou to reakce buď naprosto nadšené, anebo reakce naprosto jako takhle to přece nejde psát a vlastně nic tak někde mezi, takže naprosto protichůdné reakce. Já myslím, že tady u té knihy je potřeba se opravdu začíst, že když to člověk vezme tak nějak jenom jako před spaním přečte pár stránek, tak má z toho možná takový rozpačitý dojem, ale jakmile prostě vám do sebe ty linie zapadnou a střídají se a tak vás to neuvěřitelně vtáhne a je to úžasný zážitek, takže můžu doporučit a i díky možná těm cenám a recenzím je dobře, že ta kniha se nedostane jenom k těm, kteří mají rádi Litvu a baltské země, ale prostě najde si spoustu českých čtenářů.
těch, kteří by třeba po litevské knize nesáhli. Tak já ještě jednou moc děkuji za to, že jste nám tady tu knihu vlastně zprostředkoval, našel v knihkupectví, přeložil výborně, kniha vyšla, děkujeme i Větrným mlýnům, že se toho projektu chopili a děkuji, že jste se rozhodli dnešní večer strávit s námi a trochu nám poodhalit překladatelské řemeslo a to, jak se ta kniha na český trh dostala. Tak moc díky. Já moc krát děkuji. A vás, diváky, bych vás ještě rád pozval na květnový severský literární salon online, kde se budeme povídat s historikem Zdenkem Maršálkem o knize Poslání na sever, o Češích nuceně nasazených v Norsku. Tak já už moc děkuji a přeji krásný večer. Dobrý večer.